Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. Budeme pokračovat. Plán je následující. Arlas snad doverbuje příštím kole Driády a Stromovce. Zde se blíží Galakova armáda, kterou teda nevíme, nebo neznáme, nevíme, co má a nemá. Vypadá to takovou směsku lepších a horších jednotek, není to úplně, určitě to nebude úplně tak špatný jako tady v případě Borgora, který ho musíme dohnat. Durtu bude muset pak začít obsazovat nějaká sídla zde, abychom začínali zase nabírat trošku jantar, protože toho máme fakt málo. A abychom to mohli konečně nějak dokončit, tak... Sever je v klidu, že bychom zabrali Grunere, to by mohlo být, hele, to by nebylo úplně asi tak blbý a od věci. Vzhledem k tomu, že... Turima teďka bestie nechodí, oni chodí Turima, no tak je možný, že příště budou zase chodit Turima, ale tak to nevadí, tak zabereme to, když to můžeme, že ho zabrat, proč ne? Dobře, Síně a Nered začínají asi míti nahnáno. Vzhledem k tomu, že se blíží tady Galaková armáda, my to zkusíme nějakým způsobem... Hele, oni mají tyhle ty větevnice možnost jako zpomalovat armádu nepřátelskou, nebo nemají? Planetě to způsobí zranění, sídlo, vlastní armáda, výcvik a doplňuje kořist po bitvě, OK. Nemá možnost zpomalení armády, tak to je špatný. Takže můžeme buď to útočit na nějaké jednotky, anebo na samotného Galaka. Galak je, co jsem koukal, nebo co tady vidíme hlavně taky, je level 1. To znamená, že by to nemuselo být úplně marný, ten útok na něj sice 45% šance, ale už se nám přihodily horší věci, nebo spíše už jsme měli větší štěstí, tak zkusíme, uvidíme. Škoda, že tam není to zpomalení, to by se docela hodilo teďka. Tak, samozřejmě neúspěch, jak jinak, já to s těma agendama ani jinak nemám a pak se nedivte, že nepoužívám. Tak, může mi teďka někdo vysvětlit, proč jsem tady měl tu Luren, co jsem s ní chtěl dělat, já už nevím. nebyl na ní nějaký úkol? Síly, události, ne, kde jsou úkoly? Tady jsou úkoly. Ishin plášť. Tři trnitý sestry musím mít u Oriona. No, 1500 zlaťáků mě nějak nevytrhne a trnitý sestry máme jenom tady. A to je všechno. Jo, tady děláme ještě Vilginovou armádu, to je taky fajn. A co já jsem chtěl dělat s tou Vilginovou armádou? Už zase nevím, hele, už zase nevím, co jsem chtěl dělat s Vilginovou armádou. Já jsem si chtěl pak odcestovat někam verbovat jiné jednotky, tak to počkáme na příští kolo. Tady se hýbat nemůžu, tady jsme do toho, tady čekáme na verbování. Dobrý no, hele, já myslím, že konec. Galak nikam nešel, to je zajímavý. Arlas je připravena. Arlas může vyrazit. My znovu zautočíme, úspěch, Galak je mrtev, výborně, bestie jsou bez vedení, morálka klesá, určitě se rozutečou. Proč já nemůžu zautočit? Jo, protože jsem v podzemí tý. Dobrý. Jdeme útočit. Nejdeme útočit, protože srab zdrhá. Srabe! Máš tam hrdinu? Máš tam. Suše, hele, zautočíme na suše, zkusíme, neskusíme, 5%, ty bláho. Tohle je hodně slabý agent, co to je zač? Ikirin, 8 level. Schopnosti. Trapné. OK. Veřejný pořádek já vůbec nepotřebuji tady s nikomu snižovat, tady není komu snižovat veřejný pořádek. Tady je to všechno vypleněný. Počkej, nemá on to? Nemá on, že bych ho teda nasadil? Nemá on přírodní balzám? Má přírodní balzám, tak můžeme nasadit aspoň, aby to tady začalo trošku možná snižovat tady nějakých 68%, boha jeho. Tady je 26, tady už se to snižuje, tak to je fajn, to bude dobrý, to bude potřeba.
Tak a já jsem chtěl jet teda semhle. Běž Strathote druhý. Strathote druhý. Tak. A my primárně budeme muset zabírat tyhle ty dvoujantarový sídla. To bude samozřejmě asi nejlepší. Ale uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takže, tady to máme naverbovaný. To znamená, že karajský kromlech má co? Draka, má orly, to máme taky, máme nějaký stromáky, stromovce, super, to potřebuju, takže jedeme sem. Do téhle provincie, která má hranice zde, takže nikam nejedeme. Ne, jedeme sem, tak výborně. A toť asi opět vše. Tak. Tady máme nějaký poziční armády, který nám hlídají naše důležitá místa. Teoreticky tuto armádu bychom mohli nějak... Počkejte, level 16. Level 3. Já bych to pak mohl udělat tak, že to prohodíme. Respektive si povyměňujeme nějaký jednotky, aby tady z Edraela byla taková elitnější armáda, vzhledem k tomu, že má 16 level. Zase na druhou stranu jsem si říkal, že on ten stromák v té bitvě a šlechtic, že jo, udělá, ten prastarej stromák udělá strašnou paseku. A přijde mi, že větší než ti elfové, který teda zase tak úžasný v boji, mi nepřijdou. No, uvidíme, jak to vymyslíme. Dobrý. Ulejvák, rychlost pohybu po mapě kampaně. OK, tak Orion nikam nejde. By mě teďka ale zajímalo, jestli on tu vlastnost dostal jako čistě náhodně, protože mně přijde, že ty vlastnosti jsou absolutně tady jakoby náhodně dělaný, že to nemá žádný hlubší význam, že prostě to tam prdnou, čas od času se objeví nějaká vlastnost, že jo, nějaký trait té postavy, což je trošku škoda, že absolutně nevyužili. Jakoby ty možnosti těch hlavních postav nějak víc, že to nevyužili. Tak by mě zajímalo, jestli to bylo fakt čistě náhodný, anebo teda vzhledem k tomu, že tolik kol seděl, že se to nabízí, že jo, tolik kol seděl na jednom místě, v jednom sídle, že mu to ta hra přiřadila tu vlastnost ulejvák. Je to, jako nabízí se to, ale nejsem si s tím úplně jistý, protože mi přijde, že tahle hra zase tak komplexní není, teda bohužel. Útok zblízka, náklady na verbování jednotek pro driády. Driády teďka nebudu verbovat, takže... Je takhle, to oboje pro driády. Aha, a co je lepší, útok zblízka nebo valení? Útok zblízka, valení máme docela dobrý. Ne, že by útok zblízka jsme měli blbej, ale víte co. Já budu verbovat stromovce, ne driády. Přemýšlím, jestli ještě nějaký lučišníky, protože máme jenom 4 regimenty tady, ale jak říkám, jestli to budeme spojovat a nějak prohazovat ty armády, tak je to asi úplně jedno, že? Raz, dva, tři, dáme tři regimenty. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Strathote první. Je škoda, že teda nemáme nějak, jakoby zjistit tu... Zvyšuje veřejný pořádek, OK, dobrý. Že nemáme jak zjistit, kde se nachází ta jeho armáda v tom skrytém táboře. No, tenhle parchant mě samozřejmě bude utíkat, to je jasný, to jako bohužel... se toho asi nějak nezbavím, zkusíme ho předehnat tímto způsobem, ale tady zase opět nevyznačeny brody a mosty a tyhle srandy. Je tohle brod? Není to... Je tohle brod? Není, kdo ví? Kdo ví? Kdo ví? Nikdo. Ani ta hra sama neví, ale... No. Tak a tohle jsem chtěl ještě udělat. Nemůžu? No proto. Tak, usadíme se. Výborně.
teoreticky by tady neměl nikdo být. Tam tady hraje taková zajímavá, takové chorály, takové hrdelní. Co jsem to chtěl? Jo, budovat. Tady se tady budovat jenom tyhle ty vyhlídky, což je... zvláštní. Dobře, dobře, my to tam necháme vyléčit, tu armádu. Budeme mluvit hrdelním hlasem. A... toť asi vše. Mhm. Dobře. Máme takový klid, no, teď by se úplně ideálně hodilo upgradeovat věkovitý dub, na který nemám, že jo, Jantarově. Edraeli, ty máš bot, co chceš, co ti dáme teda. Doplňování ztrát, obří orel, elfí oř, kurnův šíp. On je střelec? Že mu dali střelecký ty? Bych se nedivil, kdyby to byl elf na blízkost a... vítí lesa, volání hvozdu. Armáda šlechtice v boji zblízka. To není špatné. Bereme. Ukončíme kolo. Slá špinavec. Tady máme gal... to není galak, to je slá špinavec. Ah, you can offer assistance. To si píši, že můžeš nabídnout asistenci a můžeš se dát do přeparového postavení. Už můžeme zautočit? Nemůžeme, protože ty... děláš si srandu, ty. Ta hra. Am. 50% úkladná vražda. Úspěch. A já snad zabiju tímhle způsobem asi. Šampion, má šampiona už, ok, dobře, dobře, přírodní balzám ti dám ještě zase. Ten se teďka bude hodit. Tady jsi moc neužil, tady je ještě. Tady to jak klesá, 21% je krása. Teoreticky mohli bychom, nemohli, protože je v sídle, že jo, jasně. Ale teoreticky my bychom mohli ho vyndat takhle jakože ven. Takhle. Dát ho do přepadovýho. A počkat, až přijde tenhle parchant. Slá špinavec. Tak, co zde? Zde dáme asi stromáka a draka. Nějaké elitní jednotky? Nějaké elitní jednotky, ano. Uvidíme, uvidíme, jestli ještě něco přidáme. Co s agentem? Jaké je na tom slá? Slá je level 1, abychom teoreticky mohli kuchnout slá. Zkus to, Strathote. Zkus to! Neúspěch. Zkusil jsi to, ale špatně. Hele, hele, ale je úplně špatně jako. Způsobí zranění na 18%. Příkladný. OK. Plenitel kasáren. Sídlo. Dáme balzám, když bychom ho chtěli nasadit. Já je budu muset asi nasazovat někde v blízké době, takže... jo, a tady se dá pak stavit hraniční kámen, zajišťuje posádku. Nepočkej, ale zpět, nic, ale prdlajs, tak, co tady je? Hraniční kámen, jestřábí leci, obří orel, stromovci 2. To je slušný, jo, to je slušný, to není špatný vůbec. Stavit za posádku, slabá posádka, nevadí. Co je tohle? Síla zbraně, jasně, tak k ničemu, věčná stráž. Náklady na verbování jednotek, to taky k ničemu, růst frakce, ne, hele, dáme tohle sto a uvidíme. Ta armáda se léčí, takže ještě jedno, dvě kola ještě, dobře.
Přebo, tak. Tady si s náma hraje na honinou, tak to je taky bombastický. Se mi líbí teda, to mám vždycky rád. Si takhle hrát s někým. Co chceš, dohoda o neutočení, proč ne, hele. Já, oni zdrhli parchanti, oni se bojej. Nevadí. Hele, ten se nějak nehnul už. Takže konečně jsme ho dorazili. Tak, výborně. Kolik? 1300, to je krásný. Tak, dobře, kdo má dodan? Co ti dáme dodan? S jsem chtěl toho se zrůstání, tak, dobře. Půjdeme na hrad Carcassonne, asi. Žebí. Jsem možná měl jako první na průzkum poslat tady i Kirina. Kdyby náhodou si tam nějaký bestii schovávali. A tady někde schovaný, že jo? My obsadíme všechny přístupové místa do hvozdu a budeme vyčkávat, až na nás přijedou si. Proč tady to vždycky začíná tady? Všudy přítomné, on si to chci určitě. To nemá, proč to nemá, to nevím, postně, tak. Co tady, tady se to verbuje. Přemýšlím, jestli z tohohle ještě něco budu chtít verbovat. Maximálně bych bral ještě nějaký věčný stráže, ale se štíty a střelce. Třeba jeden regiment věčný stráže, jeden regiment střelců ještě. Takže zatím ne. A tady, počkej, tady žádný střelci, ale zajímavý nejsou, že jo. Tady je obyčejná stráž z paseky, bych chtěl nějaký ty lepší. Jak jsme na tom tady s nákazou 19%, to je krása, dobře. Heleme se tady, kde to je Galak? Hele. Co ty vojenské spojenství, jejich nabídky, získaný jantar, ok, hele, proč ne? Obří jelen, snížení upíří... No ne, určitě, obří jelen. Snížíme upíří nákazu. Takže nikdo se tady nenachází, jo? Protože ono to bude docela vohubu tady zabírat to sídlo, když... No to nevidíme, jestli jsou ve skrytém táboře, no. Když tady budou bestie, protože nám to sebere dost jednotek. Dost jednotek, tak. A musím doufat, že zde nikdo není. No počkej, no, ale to zabírání těch jednotek, ono to ředí zkušenosti, že jo? Neředí to náhodou zkušenosti. To ředí určitě zkušenosti. Ty krásu, to bych měl asi spíš používat tuhle armádu. Takže problém je, že oni dostávají ztráty už jenom tím, jak prochází tím zamořeným územím. Takže oni, když by nikam došli, třeba tady. Nebo semhle. Tak prostě... Pardon. Tak prostě půlka armády je v háji. Jasně, můžu jít podzemní stezkou, ale stejně se tam musím jednou objevit, že jo? A heleme se! Heleme se, slá špinavec. Když zkusíme... Jakou máš armádu, slá? Slušnou armádu. Jakou ty máš armádu? Kugu, to je novej. To je novej šmejt. Kugu to dostane, ale... Ale... Můžeš na něj zautočit? Nemůžeš na něj zautočit. On prošel tou stezkou. OK. Dobře. No tak my zautočíme Arlasem. Nebo Arlas zautočí. Máme něco zajímavého s ní. Já jsem naverboval jenom jedny ty stromovce. Máme žádné jezdectvo. Taková vyvážená. Oni budou mít trošku převahu. Se krapet bojím teda, ale přímě.
Jdeme na to! Arlas je level 17, my nemáme žádného jiného toho, žádného jiného borce tam. To bude trošku bolet, ale. Shit, to není dobrý nápad, ale to není dobrý nápad. To není dobrý nápad tam takhle líst a bojovat s nima. Oni ty bestie se sice nezdají, ale... Ne. Ale myslím si, že... Myslím si, že nejsou zase tak slabí. Ještě jak jsou zkušený. Jsou neskušený, no to je zase výhoda. A tohle to, no, tam budou zase nějaký splozenci Centigoři nebo Cigor. Hrdina level 1, to by nám mohlo pomoct hodně. Tohle je nic, že jo. To by nám taky mohlo pomoct. Nebo tohle je určitě nic. Tohle to jako ujde, to je takový slabší průměr, ale... No nic, jdeme na něj, no, tak jdeme na něj, ale... Uvidíme, bude to vyrovnaná bitva. Ne, stahuje se. Nedosáhneme na něj, šajt. Protože zase na druhou stranu víte co, on by zautočil na Síně a Nered, který by dobil. To je jasný. No jasný, ty stromáci tam udělají svoje. Ale asi by je dobil a to se mi jako nechce úplně tak znovu zase vybudovávat, když to vyplení, že jo. To je, to dá rozum. Dobře, ještě Durtu má level, nekecej, Durtu má level, násilnický choutky mu dáme, tak. No, teda když se nevydařil útok na severu, tak třeba se vydaří na jihu. On taky uteče samozřejmě, ale my máme dosah, takže... To znamená konec Kugovi krvežíznivému. Přežil nebo nepřežil? Nepřežil, dobře. Mají štěstí. Mají štěstí, Parchant. Dobrý, a my se tady zase dáme do přepadového a Straslet má nějaké body schopnosti, což my mu zase dáme, že jo, a nějaký kouzla mu dáme teda, aby měl tohle, tak výborně. A Ikirin dostane... Volání hvozdu, hledač nepřátel, to jsou jeho bojový... Kouř a zrcadla. Celá mapa dosah, wow. Trvalé. Doba... Cože? Doba trvání trvalé? Po celý bitvě? What the fuck? OK, beru. To beru. Tak já to teda beru, šéfe. Co ty tady, ty kdy jsi vzal level, Orione? Co tam děláš, že se nudíš, že jo? To je jasný úplně. Hele, to je mi úplně jasný, že ty si tam nudíš. 5100 potřebujeme násilnický choutky pro tebe trošku, OK. A když s tebou někdy pak vytáhneme do buje, že jo? Jasně, že můžeš offrnout assistance, já ji teda rád přijmu, můžeme se posunout tady do Montlaku. Dobrý, offrni assistance a my jdem, co tady, tady nic, tak jdem dál. Obchodní dohoda jo, ale proč ne, ale mě to nevadí jo. Mě to teda vůbec ale nevadí. Generované příjmy 50, jo, to asi úplně, hele, nebude ono, co hledám. Ale bude. Ale bude to pravý ořechový tady pro... I Parchante jeden. Umři. Ha, kritický úspěch. Osypí, že jsou to temné časy. Zdrhá a my budeme ho pronásledovat, aby poznal, že s námi si není radno zahrávat. Tedy rozhodně, ale rozhodně ne.
Pak ničit armády taky. How can I assist you? Asistuj mi, hele. Kirine, když se podívat tady. Mě zajímalo, co se tady skrývá v těchto bažinách. Dobrý zde, to je dobrý zde. Hele, pojďme zabírat spolu míst, sídla, jo? Je ti to jasný? Dobře. Dobrý. Obrané spojenectví s Paravonem, ne s Bordelou, Bordelou. Obrané spojenectví s Paravonem, tak jo, uší. A my si tu dáme asi bitvu nějakou, hele, on tam zase dosadili, Rusu on tam hnedka dosadil, okej. Okay. A my si na závěr si dáme bitvu. The foul taint of this place. We can... Ale jo, prosím tě, já to vím. Počkej, už jsou zraněný? Nebo ještě nejsou? Ještě ne, až příští kolo, že jo? No proto. None shall live. Tak, jdem na ně! None shall live! Char! Já jsem mohl použít toho agenta ještě prvé. Sakra. Nevadí. My to zvládneme i bez agenta. Čtyři dráčci. Hele, to ne je blondětá. A má draky. Co mi to připomíná? Co mi to jenom připomíná? Uvidíme, jak to půjde. No tohle jsou elitní jednotky, že jo, naše, takže... A jsou zkušený hodně. To není špatný. Máme víceméně všechno zkušený jednotky oproti němu. Nemá skoro nic zkušenýho, jenom nějaký Ungory 4, 5. Což je teda slabota. A má jenom na první úrovni. Ono mě vždycky víceméně mate u těch bestí, že já vlastně jakoby s těma jednotkama, s těma samýma typama jednotek bojuju, že jo, za bestie a vítězím tam. Že já si už neuvědomuju, že já ty bestie mám hodně zkušený. A že jsou podporovaný, nebo že byly podporovaný Kazarakem. Je samozřejmě o něčem jiným. Než když je to takováhle neskušená armáda, kde není žádný pořádný hrdina. Tyjo, to bude dračí útok. Haha! Dračí útok! Budeme útočit na kopec? Co to je tohle, co tady? Centigoři, oboruční zbraně. No s tím asi porodějí draci. Tak. Zbytek se trošku ještě takhle... Stáhněte. Vy máte předsunutý, že jo? Ne, nemáte předsunutý. Proč máte předsunutý, blbci? Máte mít předsunutý. Tak. No jo, děcka. Nebojte. Arlas bude v čele taky. Tak. Uvidíme, zkusíme udělat pár náletů z draky. Takový hit and run. Oh baby. Hoši, počkejte, jako to už jste dojeli tam, kam jste měli, jo? Proč jsem měl... No proto. A co tady, jak to vypadá tady? To bude vypadat taky krásně. Krása. Na kopci bestie. Jsou poměrně velký stromovci. Kde máme Arlas? Tady je paní Arlas. OK.
Koukám, že rozdělil armádu a snaží se reagovat na moje draky. Což je jedině dobře. Což bychom mohli ještě teda trošku takhle toho využít. A trochu se posunout, aby natrhl, aby ty řady roztrhl ještě více. Protože samozřejmě nám přesun z draky nebude trvat takovou dobu, jako jemu přesun s celou armádou. A hlavně... Kde má lučišníky? What the fuck? Ty měl lučišníky, ne? A tady nevidím nikde lučišníky. Kopíníci. Gorové. Centigoři. Goři, centigoři. Tady nevidím ty lučišníky, oni jsou za kopce. Tady jsou schovaný. Atlas, máš nějaký schopnosti? Máš kurnu v šíp akorát a velitelskou korunu. To je úžasný. Ta naše armáda se teda formuje pomalu, přidejte, prosím pěkně, helejte se, nemáme na to tady celý den, jo, šup, 31 minut video. Jdeme, hop. Ještě to dáme trošku pomalejc, takže vyběhneme až pak ten kopec. Nemá cenu se zadýchávat pod kopcem. Zkusíme ještě hejbnout z dráčky, jestli náhodou. A to nerozdělí víc, on se bude držet furt na tom kopci. A nebo, že by, mění to. Kdybychom se posunuli ještě sem, by to mohlo být ještě zajímavější. Ty draci, oni mají výhodu proti zbroji, že jo? Budí hrůzu, špinatá kůže, ok. A lesní duch, No, posuneme čas trošku. Tady máme Rusujzu. Atlas, ten tvůj kurnův šíp. Dobrý. Tady přesunou Ungory. Ale myslím, že můj posun draků by je teoreticky měl zastavit a přinutit jít zpátky. Ne? Zkusím tam vypálit jednu takovou takový pozdrav malej. Je hezký, že jo? No, já si myslím, ale... Výborně. Takhle by to mělo fungovat správně. Výborně. Ne, rychle, tak. Ne, takhle. Ty dopředu. A tenhle ten zbývající regiment na střed. Můžeš pálit ještě jednou, Atlas? Nemůžeš. Dobře, ale jednička, dvojka i trojka, útok rychle. Takže teďka budou stahovat, protože tady útočíme. A draci na ně teďka zautočej. Ty vole, bude charge. Přepni se, sakra! Tak.
Wow. Ale hnedka tady útočí jim dozad zase. Super, super, super. Krása. A. Tak. Draci na střelce honem. Tak, tak, tak. Chybí mi trošku jednotky na... trošku hrdinové na podporu. Výborně, střelci si poradili. Ten drak, tomu drakovi se jak nechce zaútočit, dobrý. Útoč na něj. Se stahujou, paráda. Dreary zpět a vyútok. Pal, pal, pal. Krásný zásah. Dráčku bych si pošmakovat na bestích. Střelci, udržujte tyhle ty vracející se jednotky z dosahu. Utočte. Draku znič toho parchanta, zautoč na ně. Tak, wow, střelci je budou nahánět. Pěchotu necháme v klidu. Výborně, výborně, výborně toho hrdinu. Tak. Yikes. Úplně rozmáčkl. To se si nerozchodí. To přežil. Tyhle si dělá srandu. Wow, dobře, dobře. Hej, stromovci ještě utíkají za nima. Stromovci jsou taky jako důchodci. A jaký ty chodítka. Počkejte na nás, bestie. Ach jo, končíme bitvu. Rozhodné vítězství. To mi přišlo těsnější, no, v uvozovkách těsnější, než tamto, který mi to napsal, jako, že to bylo těsný. No. Čas je to takové všelijaké. Kolik mají měli draci? 65, 38, 23, 27. My... 50, 31, 14, 18, driády slušný, střelci, tenhle regiment hodně slušný, tyhle dva slabý teda. Jak si to tak nějak jako všichni hezky rozdělili, ty bláho, Arlas 73, to se teda činila. To je pěkný, to bude zase půl hodiny nahrávat. Já mám takový pocit, že to asi teďka rovnou ukončíme, protože nemá cenu čekat, až se to nahraje. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Lesní Elfy a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.